Čau lidi, zdraví vás Fonek a vítejte u dalšího dílu Let's Play Spore Galactic Adventures! Vím, že jsem dlouho nenatáčel, tak jsem se rozhodl, než jsem natočil, když jsme točili Skyblock, tak jsem se rozhodl, že natočím další díl. A v dnešním díle bych chtěl aspoň zničit nebo se zpřátelit s 2 kmenama. Tak asi to udělám s tím odrazeleným a růžovým. Takže než budeme ničit. Dám si dones jídlo. Ty s ním běžte. Kdo se to grgl? Jsem slyšel, že si grgl. Já jsem místo náčelník Magory a četl náčelník Magor. Jako vy nevíte, co máte dělat? Dávajte to tam. Tak se půjdeme donést dárek těmto, protože já to dělám tak, že já si, když jsou na mě nasraní nepřátelé, tak já jim donesu dárek, spřátelím se s nima, aby neměli ale zeleného, aby měli modrého smajlíka, tu mě budou dosit dárky a tak, a potom je zničím. Budu těch to samé. To tím asi spřátelím, to ty zničím. Zelená vesnice, tam jich je málo. Tu bych mohl zničit. No, už jsou 3. A obr. A ne, přece taky málo. Si dám mládě. Tak rychle doneste to. Nemáme na to celý den. Pohněte. Cízikman útočí, ale který? Rychle, povolej, show mi. Růžový. A tak! Tady na toho, rychle, rychle. Zapte je. Během toho, rychle. Zapte ho. Jo. Jeství. Tak poverte ty vajíčka. Ty běž tady. Tak omelety. Hejda, ježišmarja. Ježišmarja. Já hned přijdu. No, lidi, jsem zpátky, to byl akorát debílek Darkry, teď jsem mu zatrestal, ať se podívá na všechny naše videa. Takže teďka chvíli nebude otravovat. Já se musím, že budu zavolám, až to dotočím. Takže dáme si další, zase mládě. Tak si pohněte už s tím jídlem. A doneste to tam. Co ty tady létáš? Jo, tak konečně. Tak a donesme jim dárek. No, teďka jsou rovnou taky nepřítelem. No tak jim donem. Kdo chce ukrazit to? Kdo chce ukrazit to? Připravit. To jsou ti, jak se jmenujou?
Jak se jmenou? To jsou ti Asmodians, ty ne, s týma se spřátelím. Dárek. Rychle. Rychle, dárek. Tak já to stopnu, protože zase mě otravou sestřenky. Já to stopnu, protože mě zase otravují sestřenky. Teď mě zase začalo otravovat sestřenky. Takže už je to v pohodě, tak jsem to s nima vyřídil. Ježišmarja, nejdřív Darkry, nebo Leohryzek, teďka sestřenky, v Skyblocku taky sestřenky. Za chvilku přijde celá rodina, ne? Tak přijměte to. Jo? Jo. Tak a my vám za to zahrajeme. No a nic z tebe nebude. Rychle. Tyž jako co? Ne. Já jsem zapomněl dát všem ty hrací nástroje. Jejda. Tak si pohněte s tím. Co na vesnici? Je moji kamarádi. Moji kamarádi. Erops. Tak pohněte. Konečně. Kde se hrát? Ti moji, ti Asmodiani, vám je možná později ukážu. Tak za ně už mám obsazené i střed vesmíru, no galaxie spíš. Tam mám několik obsazených hvězd u galaxie. No, hrajeme. Cože? Vy chcete rumba koule? No to je jedno, tak budu vám hrát takto. Nic s tím nenaděláte. No, tak to asi vypadá, že budeme a se spřátelíme jenom z jednou vesnici a ukončíme to. Protože se mi nechce tak dlouho renderovat. To jsou ti moji kamoši. Jsou to moji mazlíčci. Co, která zvěř jde krás? Co, ty čorky? Připravím si a tak. Kde jsi jde? Tak pojď si, kde jsi? Dar! Dejte to. Kde ta dílka? Spočal se nevím. Tak to tam všechno položte, pohněte si. Jako... Hej! Tak. Je noc. Pardon. No to je jedno. Ne! Já jsem se překlikl. Rumba koule, jo rumba koule, jo rumba koule, je rumba koule. Takže vy máte to. Když se běž nažrat, když máš hlad. Tak. A taky se půjde nažrat. Je, to stojí. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7. Takže ty.
A ještě ty smít rumba koule. Jinak zbytek jde zahrát. Jdeme hnedka tady to na ryby, jsem si nevšiml. No hrajeme hezký. Teď rumba koule. A teď dřevěné rohy. Jo. Tak co říkáte, zahrajeme jim ještě jednou, ne? To je ještě jednou. Hrajem, jo. To je úlet. Jo. Rumba koule. Jo. Máme přátelé, jo, my máme přátelé, je. Hooray! Jo, to je pařba. Další totem. To se mi nechce číst, no, že to jsou naši špenci a tak. Juhu, můžeme si už udělat pochodně. Tady máme pochodně. Jedu za nima zatím, tady to jsou partouní. Dějí samé party. Se s nimi zpřátelím na tom modré a pak je dobiju. A psouhý na farmář. No dej jim ten dárek. Jo, dobré. Tak je tohle. Tak jdeme zahrát demo. Kdy jste rozjeli ta party? Dřevěné rohy. Dřevěné rohy. Je. Rumba koule. Rumba koule. Juhu. Teď jsou tu naši kamuši. Ale my je dobijem. Jsou tu hajzlové. Tak. Teď pohněte si. Teď jsem tady, protože zase mě někdo otravuje. Tak jsem zpět, ale my jsme vůbec naštvaný, protože jsem dostal lízátko. Ne, jako ne proto, ale já jsem si vyšmigru, jak mě otravovala sestřenka, tak oni přinesli šmigrus, tak mě dali. To by pro dnešní video bylo asi všechno a dáme si asi takový taneček nakonec. Takže já se s vámi loučím, takže zdar!